Tak, Genesis 33. Dneska máme strike, Genesis po třetí za sebou v kuse, bez odboček. Zároveň dneska budeme ve 33. kapitole, takže to je dneska úplná symbolika, tři trojky. To nebude jen tak náhodou. Nicméně v posledních pár měsících se zabýváme člověkem, který se jmenoval Jákob. Je to člověk, který je takovým předchůdcem židovského národa a v těch posledních kázáních jsme se probírali jeho životem, jaké udělal v životě chyby, jaké měl problémy a s čím musel zápasit. A takovou velkou etapou toho Jákobova života bylo to, že ukradl svému bratrovi požehnání a kvůli tomu se rozhádal se svým bratrem až do takové míry, že ho jeho bratr Ezau chtěl zabít. A tím dnešním kázáním v podstatě zakončíme ten příběh o Jákobovi a Ezauovi. Uvidíme, že Jákob se po 20 letech usmíří se svým bratrem, který ho původně chtěl zabít. A tak se dneska budeme hodně bavit o tom, co to znamená usmíření. Budeme se bavit o tom, jak bychom se měli s druhými lidmi usmířovat, jaký by v tom měl být náš postoj a co vůbec usmíření je a proč bychom se o něj měli snažit. Když řeknu slovo usmíření, co se vám vybaví? Není to dneska zrovna úplně nejpoužívanější slovo. A jak když jsem nad tím tak přemýšlel, tak se mi vybavilo tak maximálně to, jak jsme si na základce museli podávat na usmířenou ruce, když jsme zlobili ve družině. Nebo maximálně ještě tak, že když se mluví o rozbitých a rozhádaných vztazích, tak se baví o tom, že partneři se potřebují usmířit. Jinak mě moc nenapadlo, kde se toto slovo používá. Ale o čem je usmíření? V usmíření jde v podstatě o to, že jsou nějaké dvě znepřátelné strany kvůli nějakému sporu, přičemž alespoň ta jedna strana se snaží znovu udobřit tu druhou stranu. Jde o to způsobit, že se někdo přestane hněvat a znovu si získat jeho přízeň, znovu vytvořit nějakou shodu nebo soulad nebo porozumění. A častokrát to jde skrze jednoduchou omluvu a nebo v jiných případech skrze náhradu nebo nějaké splacení dluhu. To je to, o čem je usmíření. A je to něco, co se týká každého jednoho z nás, protože každý někdy někomu ublížíme, každý někdy někoho zraníme a proto potřebujeme vědět, jak bychom se měli omluvit a jak bychom to vůbec měli dělat, jaký by v tom měl být náš postoj. A dneska navážeme na tu minulou kapitolu, kde se Jákob rozloučil se svým strýcem Lábanem a rozhodl se vrátit do své rodné země, ze které utekl, protože ho jeho bratr Ezau chtěl zabít. A jak jsem říkal, na začátku toho Jákobova příběhu jsme viděli, že Jákob ukradl Ezauovi požehnání prvorozeného, které mělo patřit tomu Ezauovi, a proto ho Ezau chtěl zabít. Ještě se rozhádali do takové míry, že matka řekla Jákobovi, aby utekl k jejímu bratrovi Lábanovi do jiné země. A tady máme vlastně ty dvě znepřátelné strany, Jákoba a Ezaua, a ten spor kvůli ukradenému požehnání. A v podstatě to není nic, co by nebylo typické i pro naší dobu. Mamka dělá na sociálce a když se jí zeptáte, tak každý den narazí na někoho, prostě potkává lidi, kteří jsou rozhádaní ve svých rodinách, nejčastěji kvůli nějakému majetku. Prostě na smrt jsou rozhádaní a odmítají se spolu bavit kvůli tomu, že jeden měl zdědit to a to, druhý člověk měl zdědit to a ono, a jeden má míň a druhý má víc a je to tady. Možná taky máte někdo zkušenost ve své rodině, že jsou nějací vzdálení příbuzní rozhádaní nebo možná i blízcí příbuzní. Není to nic, co by nebylo nějak běžné. Potom to musí řešit soudkyně Barbara. Nevím, jestli jste někdy se dívali tady na tento pořad. Ne, že já bych vyhledával úplně tady tento žánr, když jsem viděl jenom pár epizod v nemocnici, kdy se nedalo dívat na nic jiného. Ale v podstatě všechny ty příběhy, které tam ta soudkyně musela řešit, byly úplně o tom samém. O závisti, o nenávisti, o rozhádanosti, uraženosti v rodinách. A očividně mají lidi rádi, když se můžou dívat tady na takovéto pořady a sledovat drama v životech ostatních. Asi aby nemuseli řešit i svoje drama, jinak si to neumím vysvětlit. Ale v podstatě se my dneska tady taky budeme dívat na jedno takové drama. Viděli jsme, že tady do toho sporu ohledně požehnání byla zapojená v podstatě celá rodina. A kdybychom tomu měli dát titulek, tak by ten titulek ohledně Jakubova života mohl znít jako třeba mladší syn podvedl svého otce na smrtelné posteli a ukradl bratrovi požehnání. Bratr ho teď chce zabít.
Ezau se na to snažil potom utíct ke svému strýci. To byla další etapa, o které jsme se bavili, a tady by se dal taky vymýšlet další titulek. Jako třeba strýc na svatbě opil svého synovce a ve svatební noc mu počoupl do postele místo snoubenky její mladší sestru, starší sestru. Viděli jsme, že Jakub měl docela problémy v rodinném životě se svými manželkami. Viděli jsme, že byl rozhádaný a že prostě pořád měl v životě nějaký problém. Celý jeho život bylo jedno samé drama. A pak, že Bible je nuda. A ten dnešní titulek by mohl znít Rozhádání bratři. Dojde k jejich usmíření nebo se rodiny navzájem povraždí? Minule jsme se bavili o tom, že Jakub se po několika desítek let vrací zpátky do té své rodné země s nadějí, že Ezau už trochu vychládl. A naposledy jsme viděli, že Jakub měl ze svého návratu velký strach, protože nevěděl, jestli mu bratr už odpustil, nevěděl, jestli ho bratr nebude chtít vyzabíjet. Viděli jsme, že z toho měl velký strach a deprese. A Jakub totiž přicházel zpět s celou svojí rodinou, s celým svým majetkem, se spoustou stát. A viděli jsme, že se Jakub snažil dopředu si Ezova nějak usmířit nebo udobřit, než se s ním potká. A v té druhé kapitole jsme viděli, že posílal Ezovovi posly. Dali jim nějaký kus z toho svého stáda a poslali k tomu Ezovi a říkali jim, že byl prostě hostem u toho svého strýce Labana, že teďka má víc než dostatek a proto posílá posly, aby se usmířil právě s Ezovem. Na to jsme viděli, že se tady tito poslové vrátili a oznámili Jakobovi, že mu už Ezau vychází vstříc se 400 lidma, se 400 muži. A Jakob se domníval, že na něho chce Ezau zautočit, tak proto dostal strach a rozdělil všechno, co měl na dva tábory. Kdyby na ně Ezau náhodou zautočil, tak aby aspoň jeden ten tábor měl možnost přežít. A zároveň jsme také viděli, že se Jakob na to nesnažil jít jenom sám, ale že se modlil k Bohu. Že prosil Boha o to, aby byl věrný svému slibu, který mu kdysi dal, že ho bude ochraňovat. A chtěl bych přečíst tu modlitbu z té 32. kapitoly, je to od 10. verše. A Jakob se tady modlí. To v té situaci, kdy ví, že na něho přichází Ezau a Jakob tady říká: Bože mého otce Abrahama a Bože mého otce Izáka, Hospodine, který si mi řekl, navrať se do své země, do svého rodiště a prokáži ti dobro. Nejsem hoden všeho milosrdenství a veškeré věrnosti, jež si svému otroku prokázal. Vždyť z holí jsem přešel tento Jordán a teď mám dva tábory. Vysvobodně prosím z ruky mého bratra, z ruky Ezaua, neboť se ho bojím, aby nepřišel a nezabil mne, matku na syny. Vždyť ty si řekl, určitě ti prokáží dobro a učiním tvé potomstvo jako mořský písek, který pro množství nemůže být spočítán. Jakob se tady modlí k Bohu a říká mu, že Bože, ty jsi mi prostě řekl, že pokud se vrátím sem do země, ty mě ochráníš, ty mě vysvobodíš z ruky mého bratra a budu mít velkou rodinu. A proto prosí Boha, aby byl věrný svému slovu. Viděli jsme, že toto je způsob, jak bychom se častokrát jako křesťané měli modlit. Měli bychom se modlit Boží slovo, které nám řekl, které nám slíbil, a volat k Boha k tomu, aby jednal. A na to jsme viděli, že Jakob znovu poslal posly ke svému bratrovi, znovu mu posílal ten dar na usmířenou. A byla to pro něho taková taktika, jak si chtěl usmířit Ezaua, než k němu přijde. A další ten část té kapitoly bylo, že jsme viděli, že Ezau nakonec v noci potkal mnohem horšího protivníka, než byl Ezau. Potkal někoho, koho nečekal. A viděli jsme, že zápasil celou noc s nějakým mužem, který byl pravděpodobně boží anděl, nebo potažmo Bůh sám. A v tomto zápase zvítězil a vyšel z něho jako pokořený vítěz. A na co jsme se soustředili hodně minulou kapitolu, bylo to, že naše střetnutí s Bohem nás nikdy nemůže vést k píše. Že naše setkání s Bohem nás vždycky vyvolá pokoru. A to je to, co se stalo také s Jakobem. Jakobův život se tady od této chvíle změnil. Vychází jako pokořený vítěz a dostává nové jméno. Dostává jméno Izrael a novou identitu jako někdo, kdo bojoval a zvítězil. A tomu dává sílu čelit jeho bratrovi. To uvidíme dneska. Ale jak jsem říkal, zároveň nepřichází ke svému bratrovi na koni a neříká, tyjo, dívej, já jsem tady porazil Boha, co ty mi chceš udělat? Nebo mě Bůh slíbil ochranu, co Bůh slíbil tobě? Ne, viděli jsme, že Jakobovo setkání s Bohem mu dalo pokoru. To je to, co znamená potkat se s Bohem, naučit se pokoře.
A dneska chci, aby jsme viděli společně ten postoj plný pokory a úsilí o to, jak se Jakub chtěl usmířit se svým bratrem. Je to pro nás takový vzor, na které můžeme vidět, jak bychom se my měli i omlouvat druhým lidem a jak bychom měli řešit i naše konflikty. Takže celkově tady v tomto napětí Ezau neví, jak dopadne jeho setkání s bratrem, přichází na ně 400 mužů, prostě nevíme, co se stane. A v tomto začíná ten dnešní text takto, verš první. Jakob pozvedl oči a hle, viděl přicházet Ezaua a s ním 400 mužů. I rozdělil děti mezi Leu, Ráchel a obě služky. Služky a jejich děti umístil dopředu, Leu a její děti potom a Ráchel s Josefem poslední. Jakob tady vidí, že se na něho řítí ten Ezau s těmi 400 muži a dostává ještě větší strach. Ještě možná si dovedete představit, jaké zmatek musel panovat v tom táboře. Nikdo neví, co se pořádně děje, kam má kdo jít, kde se mají schovat. A zároveň tady vidíme, jaké byly Jakobovy preference. Že ty syny, které měl se svými služkami, dává úplně dopředu, do předvoje a svého nejoblíbenějšího syna Josefa dává dozadu, kde se mu nemůže nic stát. A zkuste si představit, že jste tady součástí této výpravy a jste ti bratři toho Josefa a otec vás pošle úplně nejvíc dopředu, abyste čelili tomu případnému útoku a kdežto nejmladšího, nejoblíbenějšího bratra postaví úplně dozadu. Jak byste si cítili v takové situaci? Nevím, úplně by to asi nezvedlo moje preference k Jakobovi. A v příštích kapitolách uvidíme, že tohle bylo jádrem dalšího konfliktu, který uvidíme právě ohledně toho Josefa. Že uvidíme, že všichni jeho bratři ho začnou nenávidět. Ale k tomu se ještě dostaneme. Protože důležitý pro nás je dneska, s jakým postojem Jakob přichází za Ezauem. To je ten verš 3. Se píše, sám šel před nimi a sedmkrát se poklonil až k zemi, než se ke svému bratru přiblížil. Jakob je ten, kdo chce první čelit svému bratrovi a tak vychází Ezauovi vstříc a píše se tady, že se mu sedmkrát poklonil. A minule po tom zápase jsme viděli, že Jakob skončil s vykloubenou kyčlí, že ten Bůh, s kterým zápasil, nebo ten anděl, mu nakonec vykloubil kyčel, takže když si představíte, že s tím šel naproti Ezauovi, ještě se během toho sedmkrát klanil, tak to je docela výkon. Mně by stačil asi jenom vykloubený kotník, na tož pak kyčel. A píše se tady, že se Jakob cestou sedmkrát poklonil. To značí úplnost, úplnou poddanost, úplné vydání a podání se svému bratrovi. A jaký je význam tady tohoto gesta? Ten význam je, že Jakob tím dává na vědomí, že si nic nezaslouží a že sám je vinen a je vydává na milost či nemilost Ezauovi. A jak na to zareaguje Ezau? Verš 4. Ezau mu však běžel vstříc, objal ho, padl mu kolem krku a políbil ho. Oba plakali. Jakmile Ezau uvidí Jakoba, tak vybíhá a přivítává ho, dává mu, objímá ho a dává mu políbek na přivítanou. Možná vám to připomíná, kdo znáte příběh o marnotratném synovi, když se vrací domů. A píše se tady, že se po svém setkání oba rozpláčou. A já bych chtěl, abyste cítili tu úlevu, která je tady v tom verši. Tu úlevu, která musela z Jakoba spadnout, že zjistil, že Ezau je všechny nezabije, ale že mu odpustil. Nevím, kdy jste měli naposledy pocit, že když jste měli nějakou věc, které jste se fakt báli a něco, o čem jste si mysleli, že to nezvládnete, ale nakonec to dopadlo dobře. Možná to bylo něco, kvůli čemu jste nemohli spát. Něco, z čeho jste měli fakt velký strach. Pro mě to byl v létě v podstatě nástup do brigády. Jsme měli právě s bráchou a s Tomem nastupovat do Olšanských papíren a měli jsme jako první věc bezpečnostní školení a tady po tomto bezpečnostním školení jsem se už do té práce zrovna dvakrát netěšil, že většinou tady tohoto bezpečnostního školení zabralo školení o úrazech a ten školitel nám říkal vlastně, jaké úrazy nám hrozí a vyjmenovával nám to tam a říkal, že nám hrozí uříznutí končetin, rozdrcení kloubů, popáleniny třetího stupně, zlomeniny, srážka s vysokozdvižným vozíkem,
a smrt rozdrcením nebo rozsekáním. Pak jsme hnedka na to přišli ke stroji, přišel za náma šéf a říkal nám, pánové, moc k té mašině nechoďte, jo, to se vás každou sekundu snaží zabít. A když jsem prostě procházel kolem toho stroje a viděl jsem tam ty miliony těch válců, koleček, páků, háček, tlačítek, tak jsem si říkal, no moje nervy, to je prostě instantní smrt, tady tohle z toho. A hnedka druhý den nám samozřejmě řekli, ať vlezem do toho stroje a ať tam jdeme vyzbírat ten zasekaný papír. U toho takové prohlášení, jako kdo se bojí, nesmí do Olšan. A každou vteřinu jsem prostě čekal, jak mě tam sejme nějaký válec, jak prostě tam někam spadnu a čau. V noci se mi pak zdalo, jak padám na nějaké drtičky na papír, nebo něco prostě takového podobného. Několikrát. A měl jsem fakt strach, že tu jako brigádu úplně nezvládnu, než jsem se prostě naučil pracovat s tím strojem, kterýho jsme nakonec dělali, postup, jak se to má dělat, jak se ten papír má řezat. Je sice pravda, že jsem si málem při tom řezání toho papíru třikrát uřízl prst, ale díky bohu jsme všichni přežili tu brigádu jenom s pár škrábanci. A co bylo nejlepší, tak na konci té brigády za mnou přišel šéf a řekl, pánové, tak byli jsme s vámi fakt spokojení, vysokoškoláky tady jen tak nevidíme, ale strojvedoucí si vás pochvalovali a byli prostě nadšení, takže dostanete ještě přidáno. A to, co mi tady řekl, pro mě byla větší odměna než všechny ty peníze, co jsme za to dostali. Protože jsem fakt z toho měl nervy z té práce, protože nejsem úplně zvyklý tady se pohybovat vedle takových strojů z akademického prostředí. A fakt jsem byl šťastný, protože jsem si představoval, jak to tam prostě nejvíc něčeho se dotknu a celý to bouchne. A nakonec jsme dostali ještě příplatek a pochvalu a to prostě pro mě byla odměna. A myslím si, že tak podobně se tady musel cítit i Jákob, když viděl, jak z něho spadla ta tíha toho strachu, těch obav a že to nakonec dopadlo mnohem více, než čekal. To je to, jak se tady musel cítit. A ta jejich konverzace s bratrem pokračuje dál. A uvidíme, jak Jákob představuje Ezauvi svoji rodinu a jak se snaží usmířit se svým bratrem. A chtěl bych, abyste si všímali zvlášť toho, jaký postoj má Ezau a toho, jaký postoj má Jákob a toho, co říká. Verš 5. Pak Ezau pozvedl zrak, uviděl ženy a děti a zeptal se, koho to tu máš? Jákob odpověděl, děti, kterými Bůh milostivě obdaroval tvého otroka. Na to přistoupili služky se svými dětmi a poklonili se. Přistoupila také Lea se svými dětmi a poklonili se a potom přistoupil Josef a Ráchel a poklonili se. Vidíme, že Jákob tady představuje Ezauvi svoji rodinu a všichni se mu pokloní. Asi jedna tak z věcí, které byli schopni udělat společně dohromady jednotně. Asi měli ze Ezaua fakt respekt. A v tom pátém verši si všimněte, že Jákob říká, že Bůh mu daroval všechno milostivě a že je Ezauvým otrokem. A to nebyla pro Jákoba jenom nějaká poza, ale bylo to pro něho způsob, jak se opravdu svému bratrovi omluvit, jak hledat to úsilí, usmířit se se svým bratrem a dělat pro to všechno, jak svou řečí, tak tím, co dělal. Vidíme, že měl postoj pokory a sebezapření a to jeho úsilí usmíření se svým bratrem vrcholí v těch následujících verších 8 až 9. Tak přečtu verše 8 až 9. Pokud mě uslyšíte. A tady se píše. Ezau se zeptal, co míníš vším tím táborem, který jsem potkal? Jákob odpověděl, chci nalézt milost v očích svého pána. Ezau řekl, mám hojnost, bratře, a ti zůstane to, co je tvé. Ale Jákob řekl, ne, prosím, jestliže jsem nyní nalezl milost v tvých očích, přijmi ten dar ode mne, neboť jsem viděl tvou tvář, jako bych viděl tvář Boží, a laskavě jsi mě přijal. Přijmi prosím mé požehnání, které jsem ti přinesl, neboť Bůh mi byl milostiv a mám všechno. Nutil ho, až to přijal. To, co tady vidíme, je, že Ezau se ptá Jákoba, jaký měl důvod, nebo co měl znamenat ten tábor, který potkal na cestě k němu, respektive ty stáda, které Jákob poslal dopředu jako dar na usmířenou. A Jákob mu odpovídá, že ty stáda byly darem pro něho, protože chtěl mu vyjádřit ten způsob, jak
mu vrátí to, co mu kdysi ukradl. Píše se tam, že Jakob říká Ezauvi, že to je to mé požehnání, které mu chce dát. Viděli jsme, že Jakob Ezauvi ukradl požehnání a teďka tohle je pro něj způsob, jak se u něj omluvit a jak napravit to, co mu v minulosti udělal. A to, jak se tady Jakob chová vůči Ezauvi, pro nás může být vzorem, jak bychom si my, křesťané, měli snažit o to, jak se usmířit s lidmi. Nemyslím to teď tak, že bychom měli čekat 20 let, než se s někým usmíříme, ale spíš, abychom viděli ten postoj, jaký bychom měli mít, tu pokoru a o tom, jak bychom se měli snažit usmířit všechny rány. Je sice dobré někdy s omluvou počkat, jak si říká, čas vylečí všechny rány, ale všeho s mírou. A schválně, kdy jsi naposledy někomu omluvil, nebo kdy jsi naposledy s někým hledal nějaké usmíření? Nebo máš teďka ve svém životě někoho, s kým by ses chtěl usmířit kvůli nějaké věci? Myslím si, že když se takto jako bavíme o usmíření, tak častokrát k tomu máme takový postoj, že až fakt někdy někoho naštveme, tak se s ním potom možná usmíříme, když bude dobrý počasí. Ale tady v Jakobovi vidíme právě to stělesnění těch biblických principů, jak bychom měli o usmíření usilovat. A možná jste tady někdy už na kostele narazili na takovou brožurku, která se jmenuje právě Usmíření, ve které autor dobře popisuje, jak bychom se měli s lidmi usmířovat, když se dostaneme do nějakého konfliktu. A zhrnuje to do pravidel, kterým říká pravidla 7P. A já teď přečtu těch 7 kroků, který on tam říká, jak bychom se měli usmířovat. A on tam říká, že pokud se chceš někomu omluvit, tak bys měl promluvit se všemi, kterých ses dotkl. Měl ses přestat vymlouvat za chyby a říkat kdyby, ale a možná. Měl bys přiznat konkrétní věci, připustit, že si druhé zranil, přijmout důsledky a napravit, co si pokazil, proměnit své chování a poprosit o odpuštění. A to je v podstatě vzor, který vidíme i tady u Ezaua. Vidíme, že u Jákoba. Vidíme, že Jákob nedělá, nepřichází do země a nedělá, jakože se toho za stolik nestalo, ale že jako první bere zodpovědnost za své chyby na sebe a přichází za Ezauem a prosí ho o odpuštění za to, že mu ukradl to požehnání a snaží se mu vrátit to, co pokazil, to, co mu ukradl. A opakovaně Ezauvi říká, že chce nalézt milost v očích svého pána. A to je postoj, který bychom měli napodobovat i my. Když něco pokazíme nebo někomu nějak ublížíme, tak je častokrát lepší přiznat chybu a omluvit se, než dělat, jakože se toho tolik zas nestalo. Podobně jako Jákob zakusil boží milost, jsme viděli v tom boji, že viděl, že byl zachráněn z toho boje, a to by nás mělo motivovat k tomu, abychom se snažili usmířit s druhými lidmi, protože my sami jsme byli napřed usmíření s Bohem. Proto bychom měli být ti, kdo se jako první dokážou usmířit s lidmi. A měli bychom být první, kdo se dovedou reálně omluvit za konkrétní věci. Nejenom za někým přijít, promiň, prosím tě, za to, co jsem ti udělal, ale měli bychom být schopní podle toho Jakobova vzoru konkrétně přizvat své chyby a poprosit o odpustění. Udělal jsem to a to, prosím, odpusť mi to. A když toto uděláme, tak věřím tomu, že toto usmíření bude ukazovat na Boha. Protože Bůh je ten, který se usmířuje s lidmi. A je to taky něco, co se lidí dotkne častokrát víc, když přiznáme své chyby a omluvíme se za ně, než když se budeme snažit hrát dokonalý. Protože usmíření ukazuje na Boha. To je to, co říká Jakob Ezauvi. On mu říká v tom pátém verši, nebo v kolikátém? Jo. Ne. No, říká mu, viděl jsem tvoji tvář, jako bych viděl tvář Boží. Laskavě si mě přijal a nechtěl si nic naspět. Říká, že slitoval se nade mnou podobně, jako se nade mnou slitoval Bůh. To je i ten důvod, proč bychom i my měli vyhledávat usmíření s lidmi, protože Bůh se jako první usmířil s námi. A chtěl bych, abyste si tady zároveň všimli i druhé věci. Na Jakobovi i na Ezauvi. Všimněte si toho, že Jakob připisuje všechno, co má Bohu. Všechno, co má a co dostal Bohu. Je to něco, co se v tom textu opakuje několikrát. Jakob tam říká opakovaně, Bůh mi byl milostiv,
Bůh mě milostivě obdaroval, nalezl jsem milost před Boží tváří. Jákob připisuje všechno, co má Bohu, na rozdíl od Ezaua. Ezau se tady sice chová laskavě a odpouští Jákobovi, ale to není všechno, o co v životě jde. Lidé bez Boha se můžou častokrát chovat lépe, jak křesťané, ale Bůh chce, aby on byl uctíván. To je to, k čemu bude potom i směřovat ten text, že Bůh jde v první řadě vždycky o svou slávu, o to, aby on byl uctíván, a proto později proroci i Nový zákon říkají, že Jákob Ezaua nenáviděl, ale Jákoba miloval, protože Ezau byl bezbožný člověk a i když se někde uměl chovat dobře, tak neuctíval Boha. To je to, co víme ze zbytku toho příběhu, že Ezau byl bezbožný člověk. I když se tady zachoval laskavě, tak to bylo jenom díky tomu, že mu Bůh změnil srdce, ale jinak Ezau Boha ani jednou nezmiňuje a nic nedělá pro jeho slávu. A tento kontrast je důležitý pro to, kam bude směřovat ten zbytek té dnešní kapitoly. Dále uvidíme, že se Ezau chce vrátit domů a chce vzít Jákoba s sebou, ale úplně to nedopadne. Přečtu verše 12 až 17. Se píše, Ezau řekl, vyrazme a pojďme. Já půjdu před tebou. Jákob mu odpověděl, můj pán ví, že děti jsou ještě útlé a mám tu ovce a krávy krmící mladé. Kdyby je odstřehnali jediný den, celé to stádo by uhynulo. Ajte prosím můj pán před svým otrokem a já budu postupovat pozvolna podle kroku dobytka, jenže přede mnou a podle kroku dětí, dokud nepřitáhnu ke svému pánu do Seiru. Ezau řekl, dovol, ať u tebe ponechám některé z lidí, kteří jsou se mnou. Jákob odpověděl, nač to? Jen když naleznu milost v očích svého pána. Tak se toho dne Ezau navrátil svou cestou do Seiru, Jákob však otáhl do Sukotu a postavil si dům a pro svůj dobytek udělal stánky. Proto se to místo nazývá Sukot, což znamená stánky. Tady vidíme, že Ezau chce, aby se Jákob i společně s jeho rodinou vrátili zpět k němu domů, do Seiru, což je pohoří zhruba na jeho východ od Izraela. Ale Jákob to tady zdvořile odmítá a vymlouvá se na děti a na mladý dobytek, který nemůže jít rychle. A tak na to Ezau chce alespoň, aby ho doprovodili a ochraňovali někteří z jeho mužů. Ale i to Jákob odmítá a jenom prosí Ezau, aby nalezl jeho milost, nalezl milost v jeho očích, že tomu bude stačit, že potom za ním dojde do Seiru. Na to vidíme, že Ezau odchází směrem do Seiru, ale u Jákoba vidíme, že se vydává úplně opačným směrem, do Sukotu. To bylo zhruba nějakých 160 kilometrů daleko, že naraz z ničeho nic Jákob obrací a vydává se úplně opačným směrem. Proč to Jákob udělal? Proč, když řekl svému bratrovi, že za ním přijde do Seiru, tak se nakonec rozhodl, že půjde úplně opačnou stranou směrem do kanánské země, do Izraele, do Sukotu? Někteří vykladači říkají, že to bylo pravděpodobně kvůli tomu, že Ezau se s Jákobem úplně neusmířil. Že to usmíření, které tady vidíme, bylo spíše takové na oko. Ale pravda bude spíše v tom, že Jákob měl od Boha nějaké povolání a toto povolání pro něho bylo důležitější než rodina. V 28. kapitole jsme viděli, že Bůh dával Jákobovi slib, a na to dával Jákob Bohu slib a říkal tam, je to 28. kapitola, Jákob říká, jestliže bude Bůh se mnou a bude mě chránit na této cestě, kterou se ubírám a dá mi chléb k jídlu a oděv k oblékání, takže se vrátím v pokoji do domu svého otce, bude Hospodin mým Bohem a ten kámen, který jsem postavil jako posvátný sloup, bude domem Božím. A ze všeho, co máš, ti jistě dám desátek. Viděli jsme dříve v těch kapitolách, že Bůh slíbil Jákobovi, že ho bude ochraňovat na cestě a že ho přivede zpět do země, ze které vyšel, ze které opustil svého otce. A viděli jsme, že Jákob dal Bohu slib, respektive takovou smlouvu, ve které řekl Bože, pokud ty mě budeš ochraňovat a pokud v pokoji přijdu do této země, tak ti postavím oltář, budu tě uctívat. A to je to v podstatě, co se děje tady. Jákob věděl, že mu Bůh slíbil, že ho přivede zpět do země svého otce a to je ten důvod, proč se vydává opačným směrem. Protože kdyby šel s Ezauem, kdyby šel na jihovýchod od Izraele, tak úplně mine tu zaslíbenou zemi,
kterou mu Bůh slíbil, ve které bude a ve které rozmnoží jeho potomky. Kdyby pravděpodobně šel s Ezauem, tak by nemohl uctívat Boha. A to bylo to, na čem Jákobovi záleželo nejvíce. Vedle svého bezbožného bratra Ezaua by to nemohl dělat. Pro Jákoba bylo nejdůležitější, aby Bůh byl uctíván. A k tomu směřuje i ten poslední část toho dnešního textu. To verše 18 až 20. A tam se píše. Potom, když přišel z Padan Aramu, Jákob pokojně přišel do města Šekemu, které je v kenánské zemi. Utábořil se před městem a od synu Chámora, otce Šekemova, koupil za 100 kesít díl pole, na kterém postavil svůj stan. A postavil tam oltář a nazval ho Bůh je Bohem Izraelovým. A to je to, čím končí ten dnešní text. Ten dnešní text končí uctíváním. Vidíme tady, že Jákob staví oltář Bohu a uctívá ho jako svého Boha, nazývá Boha jako Bohem Izraelovým. A to je to, kvůli čemu přišel zpět do Kenánu, protože to by nemohl dělat vedle svého bratra Ezaua. Ale vidíme tady, že Jákob měl na výběr. Mohl si zvolit jednodušší život. Mohl jít se svým bratrem Ezauem, se kterým se usmířil a který mu nabízal ochranu. Nemusel být znovu někam do jiného města, mezi cizí lidi. Mohl mít ochranu, mohl mít přijetí, mohl mít rodinu, mohl mít bezpečí. Ezau po něm ani nic nechtěl. Nemusel být do neznáma mezi cizí lidi, ale Ezau by ho vzal k sobě. Ale vidíme, že Jákob si tady zvolil jinak. A zvolil si dobře, protože boží povolání pro něho bylo důležitější než rodina. A to je častokrát i pro nás to platí, že boží povolání je důležitější než rodina. Jákob si zvolil jít na místo, kde by mohl uctívat Boha. A vybral si těžší variantu. To je to, co uvidíme v další kapitole, že tady tato jeho volba mu v životě způsobila spoustu dalších problémů, ale vybral si těžší život, protože to byl život, který bude žít s Bohem. A to je nejdůležitější. Jednodušší cesta nemusí být vždycky ta lepší cesta. Boží povolání je důležitější než rodina nebo vlastní pohodlí. A máš nějaké věci, ve kterých se snažíš dělat věci jednodušeji, než jak ti říká Bůh? Máš něco, co děláš a co ti připadá jednodušší, než žít podle boží vůle? Co ti přijde pohodlnější, než žít tak, jak chce Bůh po tobě? Častokrát dáváme přednost hříchu, protože si myslíme, že to bude snazší než poslušnost. Ale Bible říká, že i když je život pro Boha těžký, tak život pro cokoliv jiného bude v důsledku nekonečně těžší. Krátkodobě se nám život pro Boha může zdát těžký, ale dlouhodobě je jednodušší, než kdybychom dali přednost čemukoliv jinému, ať už to je rodina, partner, pohodlí, peníze nebo jakékoliv potěšení. A to, co vidíme dál v Biblii, je, že Bible říká, že my všichni lidé jsme jako Jákob a Ezau, že častokrát jsme rozhádaní na smrt sami mezi sebou a že si každý snažíme urvat požehnání hlavně pro sebe. A Bible jde ještě o krok dál a říká, že náš největší problém lidí je, že jsme v první řadě rozhádaní s Bohem. A že to je ten náš největší problém. Nový zákon dokonce říká, že lidé, kteří žijí bez Boha, jsou božími nepřáteli. To je to, co vidíme dál v Bibli, že ten spor mezi lidmi a Bohem, to je spor, který potřebuje usmíření. Tady ty dva tábory, jsou tady lidé a Bůh. A ten spor, kvůli kterému jsou lidé božími nepřáteli, je hřích. Celý tento příběh nás potom vede k Ježíši, který si sám zvolil tu nejtěžší cestu, aby nás usmířil s Bohem. A nový zákon říká na několika místech, že lidé bez Boha jsou božími nepřáteli. Jsou božími nepřáteli, kteří žijí v opozici vůči Bohu. A nepřítel není někdo, komu chybí jen málo. Komu chybí počkat pár let a stane se z něj přítel. Ne, je to člověk z druhého tábora, který stojí v opozici proti Bohu. A jak jsem říkal na začátku, ten způsob, jak odstranit nějaké nepřátelství, je ten, že se odstraní příčina toho sporu.
ať už to je omluvou, náhradou nebo splacením toho dluhu. A ta příčina sporu mezi lidmi a Bohem je hřích. Tím konfliktem je to, že se snažíme žít podle sebe, nezávisle na Bohu. Sami si chceme rozhodovat o vlastním životě. A to je to, čemu Bible říká hřích. A je to jádrem problému každého člověka. Ale zároveň nám nový zákon dává naději a říká, že Ježíš byl potrestán na místo nás. Že on přišel, aby nás smířil zpět s Bohem. To je třeba to, co píše apoštol Pavel v dopise Koloským v první kapitole, ve 21. až 23. verši. Apoštol Pavel tady píše: I vás, kteří jste byli kdysi odcizení a myslí nepřátelští ve zlých skutcích, nyní smířil ve svém lidském těle, myšleno Ježíš, skrze svou smrt, aby vás před sebou postavil svaté, bez poskvrny a bez úhony. Zůstáváte-li v skutku na víře založení a v ní pevní a nevzdálíte-li se od naděje evangelia, které jste slyšeli, které bylo hlásáno v celém stvoření a jehož jsem se já, Pavel, stal služebníkem. Pavel tady říká, že lidé, kteří žijí bez Boha, nežijí neutrálně, že žijí a jsou odcizení Bohu, že jsou myslí nepřátelští ve zlých skutcích, ale že Ježíš přišel na tuto zem, aby nás smířil s Bohem, že ta jeho oběť na kříži je doslova smírčí obětí za naše hříchy a že pokud věříme právě skrze tedy toto evangelium, pokud věříme v Ježíše, tak je nám všechno odpuštěno a ten boží hněv s námi je smířen. A ty naše vlastní snahy by nikdy nestačily na to, abychom si Boha udobřili. S Bohem se můžeme usmířit jedině skrze víru v Ježíšovu oběť a vzkříšení, protože nic jiného by nedokázalo smazat náš dluh před Bohem. A když tomuto věříme, tak si můžeme být jisti, že Bůh už obnovil tu boží přízeň vůči nám, že Bůh už se na nás nehněvá, jak se to píše v listu Římanům 8. kapitole, že teď už není žádného odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. To je pozvánka, kterou dává Bůh každému člověku. Uvěř v Pána Ježíše a bude ti odpuštěno. A je to úžasný zaslíbení, protože Bůh nám tady v tomto slibuje, že nás přijme jako své děti a že nám všechno odpustí a že nás nikdy neopustí. Že nás nebude nic moc oddělit od boží lásky, i když někdy budeme selhávat a i když budeme nedostateční, protože jsme dostateční a úplní v Kristu. Tímhle zakončím, že toto je ten důvod, proč chceme být lidmi, kteří se dokáží pokořit a omluvit se za své chyby. Protože tím ukazujeme na to, jakou lásku má Ježíš k nám, na to, jak se nás usmířil s Bohem. A proto chceme zvolit život, který bude někdy krátkodobě těžší, protože věříme, že Ježíš nás zachránil od věčného utrpení, které by bylo daleko těžší. A když je poslušnost a usmíření někdy těžké, tak to v důsledku bude nakonec žít lepší, protože to je to nejdůležitější, protože se na tom Bůh oslaví jako milosrdný a odpouštějící Bůh. Proto se chceme usmířovat s lidma a proto chceme si zvolit těžší variantu v životě. A z toho budeme mít daleko větší radost, než kdybychom se snažili žít po svém. Ještě pomodlím nakonec. Otče, tak my ti děkujeme moc za to, že nás Ježíš usmířil s tebou a že ty už se na nás nehněváš. Děkuji ti za to, že si můžeme být v jeho bytí jistí tvou láskou a že nás už nic nemůže oddělit od tebe, když věříme. A tak já bych tě chtěl prosit, aby si pokořoval naše srdce, abychom doopravdy dokázali vidět to, co tu tíhu toho, co ty z nám odpustil a abychom dokázali být jako ti, kdo vyhledávají smíření s lidmi, kdo jsou schopní přenést se přes svou pýchu a poprosit druhé lidi o odpuštění a přiznat své chyby. Ježíš řekl, že blahoslavení jsou ti, kdo působí pokoj a tak prosím, dej, abychom dokázali být těmi, kdo působí pokoj, kdo dokážou obnovovat své vztahy s lidmi a dokážou prosit o odpuštění. Prosím tě, aby si tím, co pro nás Ježíš udělal a co pro nás ještě udělá, proměňoval naše srdce, abychom v tom dokázali mít iniciativu a dokázali být těmi, kdo budou tak zářit pokorou a odpuštěním pro to, co pro nás Ježíš udělal. Amen.